Život je náhoda, po starých zámeckých schodech nebo marnivá sestřenice. To jsou písničky, které zazněly v rámci prvního letošního setkání seniorů Prahy 1. My jsme si připravili pro naše seniory trio Praktet, které zpívá tradiční evergreeny, které jsou, je to Hašler, je to Suchý, jsou to věci, které určitě naši seniori ze svého života znají a myslím si, že se jim budou strašně líbit. Vokálně instrumentální trio Praktet zahrálo ty největší šlágry a většina diváků se dala do zpěvu společně s kapelou. Šimi, šimi sem, šimi, šimi tam, šimi ráda tancuju a šimi ráda mám. Naše kapela v tomhle obsazení jako Praktet působí zhruba od července roku 2015. Dali jsme se v podstatě dohromady vyloženě z toho důvodu, že chceme propagovat a hrát české písničky, české šlágry a hrajeme ve složení housle, kytara, kontrabas a všechny tři k tomu zpíváme. Přítomní seniori zazpomínali na své oblíbené hity a prozradili nám, jaké jsou písně jejich mládí. Já mám rád ty písničky, které byly ze Semaforu, to znamená od Jiřího Suchýho a Jiřího Šlitra. Tak třeba, nevím, Ach ta láska nebeská. Mám, já měl rád takový ty písničky, když zpíval ještě, když to byli ještě zpěváci, že jo, ne jak dneska většinou, tak to byl Chladil. Hašlerovky a potom teda Suchý a nejvíc mě utkvěl Pramínek vlasu. Příští setkání s kulturou pro seniory Prahy 1 se uskuteční opět v Malostranské besedě ve středu 15. února. Tématem budou bluesové melodie. Pro televizi Praha, Lukáš Kubát.